Milí přátelé, kamarádi, hezký večer, dobrý večer, hezký nedělní večer ještě jednou. Já vás tady vítám a zdravím. Vysíláme dneska po 14 dnech zase na Facebooku, na LinkedInu a na YouTube, takže jeden z těchto kanálů si můžete naladit, kdybyste byli tak moc hodný a napsali mě do komentářů, že mě vidíte a slyšíte, protože vlastně já to musím vysílat ze zařízení, který se jmenuje StreamYard. A potřeboval bych si od vás potvrdit, že mě vidíte a slyšíte na všech těch třech kanálech. Takže kdybyste mě tam mohli napsat. A tady už vidím pan doktor Pastor, zdravím, Marek Koníček taky zdravím. Tak to už máme YouTube a Facebook. Ještě někdo z LinkedInu. LinkedIn si vlastně můžu zkontrolovat na telefonu, když tak. To vypadá, že je v pořádku. Ahoj. Marcela Renatová, Jarka Večeřová, Vlasta Křístek, zdravím, zdravím vás všechny přátelé. Já se ještě podívám na ten, jestli to tady jede. Jo, vypadá to, že vidím modrý triko tady, tak jo. Jo, paráda, už to vidím tady. Michal Lehá, tak já to jenom vypnu, aby nám to tady nerušilo. Tak, Naděžda Fuchsová, zdravím, Lenka Vidinská, Jaroslav Krikvinsky, doufám, že jsem to napřeče dobře. Majesta, Martina Dostalová, zdravím. Martin, Maria Tomko, zdravím vás. Snad jsem nikoho nevynechal. Petra Krpatová. Dobře, přátelé, začneme pomalu. Já jsem ten dnešní večer nazval, jak nepochybovat sám o sobě, ale ono je to trošičku zavádějící, protože to v podstatě nejde nepochybovat. Já hnedka vysvětlím, proč. Jo. Protože asi správný název by byl, jak se naučit pochybovat o svých pochybnostech. Jo, jako, a o tom si budeme povídat. Protože ono, pochybnosti člověk má a je to dáno konstrukcí našeho mozku. Jo, jako se nedá zbavit strachu, tak se nedá zbavit pochybností, ale je dobré se naučit podobně jako pracovat se strachem, tak je dobrý se naučit pracovat s pochybnostmi. Jo? Protože to, jak náš mozek funguje, my máme něco, čemu se říká negativ bias, dalo by se říct česky negativní předpojatost, a to je daný přírodou, že my vlastně 10x rychleji si všimneme něčeho negativního nebo něčeho, z čeho bychom měli mít strach, než toho pozitivního. Jo? To je dáno tím, že první funkcí nebo prvním cílem mozku, chcete-li, není úspěch, ale je přežití. Jo, jako. A teďka já jsem přemýšlel o tom, co to vůbec jako pochybnost je. Díval jsem se různě i na internet, do Wikipedia, takové věci, jak to definují jiní lidi. Ale podle mě jako pochybnost je v podstatě to, že člověk do značné míry ztratí sebedůvěru, jo, když začne vlastně pochybovat. A pochybnost je normální, když zapochybujete, ale de facto jakoby ta sebedůvěra by vás měla vrátit zpátky do hry. Vysvětlím, jak to funguje. To, že má někdo sebedůvěru, ještě neznamená, že uspěje nebo že vyhraje. Jo. Budou proti sobě dva týmy, a vy budete v jednom týmu a máte tu sebedůvěru jako tým, budete hrát skvěle svůj nejlepší zápas, prostě budete mít optimální výkon, ale stejně prohrajete, protože to druhé mužstvo může být ještě lepší. A takhle to může být na trhu, že jste nějaká firma. Jo, takže sebedůvěra neznamená automatický vítězství nebo automatický úspěch. Sebedůvěra znamená to, že jsem v tu chvíli schopen fungovat jak nejlépe, v tu chvíli umím, jo, prostě, takže podám v tu chvíli vlastně optimální výkon. To je docela zajímavý, my jsme seděli, já jsem byl v pátek v Prostějově, než kluci odjížděli, začínala vlastně travnatá sezona, Jirka Léčka už zítra hraje první zápas ve Stuttgartu na turnaj, na trávě, ale v pátek jsme seděli s jeho trenérem Michalem Navrátilem, Tomášem Berdychem, bývalou světovou sedmičkou, který dělá vlastně takového mentora, a Radkem Štěpánkem, což je jeho zase kouč na fyzičku, a já jsem jeho mentální kouč, a povídali jsme si o tom. A vlastně Tomáš Berdych mluvil přesně o tomhle, že vždycky se snažil bez ohledu na toho
prostě soupeře, ať už to byl Rafael Nadal nebo kdokoliv jiný, tak aby on podal ten nejlepší výkon. Jo. A takhle to je vlastně s tou sebedůvěrou. Jo. A teďka si rozebereme to slovo sebedůvěra. Jo. V tom často lidi tápou a navíc ještě třeba v Čechách a na Slovensku často slyšíte, on má příliš velkou sebedůvěru. Jo. Což je samo o sobě podle mě úplnej nesmysl. Jo. Rozebereme si to slovo sebedůvěra. Sebedůvěra. Já důvěřuju sám sobě ve svoje schopnosti, dovednosti a tak dále. A jako důvěra mezi dvěma lidmi vzniká tak, že ty dva lidé vlastně poznají jeden druhého a tak si začnou důvěřovat. Tak sebedůvěra, hlavní vlastně starter té sebedůvěry, ten spouštěč, je naše sebepoznání. Čím víc člověk rozumí sám sobě, tím se zvedá i jeho sebedůvěra. Jo. Takže to, že má příliš velkou sebedůvěru, když o někom řeknete, že je arrogantní, dobře, nemám nic proti tomu, ale prostě říkat, že má příliš vysokou sebedůvěru, je do značné míry prostě nesmysl. Protože sebedůvěra není nějaký jeden bod, ale je to proces. Jo. Protože vemte si, že vy, pokud děláte něco prostě, co vás baví, co vás naplňuje, tak člověk má snahu se celý život učit nové věci. Jo? A takže vlastně, já když to popíšu na sobě, tak moje sebedůvěra byla jiná v 15, jiná ve 30, když jsem třeba začínal opravdu prezentovat takovým lidem, jako byli Bill Gates, Steve Ballmer a další vlastně špičky toho oboru IT. A jiná je dneska. A samozřejmě jiná byla, když jsem měl tu velmi těžkou depresi. Tam téměř žádná sebedůvěra nebyla. To prostě klesne, jo? Protože váš mozek zcela ovládne ta amygdala, ta, která vlastně vyhledává to nebezpečí a vy nepřemýšlíte logicky. Prostě, jo? Jako. Takže sebedůvěra je nějaký proces, není to jeden bod a vlastně na té cestě v podstatě jakoby tu sebedůvěru zvedáme. Jo. A v momentě, kdy člověk má pochybnosti, který v podstatě, na který ta sebedůvěra nestačí, tak už tu sebedůvěru neříkám, že ztrácí, ale je to otázka, jestli skutečně má sebedůvěru, nebo má jenom tu sebedůvěru, když o nic nejde. Jo. Jako. Takže to je první vlastně věc. Jo. To sebepochybování je vlastně o tom, že já nemám dostatečnou sebedůvěru. A ten spouštěč je, že prostě nerozumím dobře sám sobě. Jako, já si myslím, že mám poměrně vysokou sebedůvěru, ale to neznamená, že bych vám tady řekl, že jsem schopen namalovat prostě obraz jako Da Vinci. Jo. Já kreslit jsem neuměl v 6 letech a neumím doteďka. Prostě a nikdo mě to, jako snažili se mě to naučit a neumím to doteďka, umím jiné věci. Takže sebedůvěra a sebepoznání není jenom o tom vědět, v čem jste dobrý, ale v čem dobrý nejste. V tom pak vlastně fungují ty týmy. Jo. Já potřebuju k sobě někoho, kdo je víc na detaily, víc právě na to, aby uměl jako kreslit na ty grafické věci a tak dále. Jo. To je prostě jasný. A potřebuji někoho k sobě, kdo je větší vrba než já. Protože já jsem empatický, ale toho člověka musím znát delší dobu. Nejsem empatický na první dobrou. Ale mám jako jiný silný stránky, jako je třeba vize, strategie, prostě jak pracovat s lidmi a poznat na každém člověku, co v něm je jakoby nejlepší, jaký má silný stránky a tak dále. Jo. A o to jde, jo. Takže sebedůvěra, to si musím říct na začátku, není jenom o tom vědět, v čem jste dobrý, ale vlastně být si vědomí i svých slabin, trochu na nich můžete zapracovat, ale nemá smysl se věnovat místo toho, abyste rozvíjeli svoje talenty a silné stránky těm slabinám prostě. Jo. Takže jsme si řekli na začátku ty pochybnosti. A ty pochybnosti má prostě každý. Jde o to, co s nima uděláte, jo, prostě. A ty mistři v jakýmkoliv oboru, ať už jsou to, já nevím, chirurgové, sportovci, manažeři, umělci, tak umějí dobře pochybovat o svých pochybnostech. Když tam ta pochybnost naběhne, takže prostě si řeknou, není to nějaká kravina tady to vůbec, jako prostě, není to celý nesmysl.
Dobrý, takže jsme si udělali nějakou definici. To si můžete každý, ale v zásadě takhle nějak, jako když se podíváte na internet, tak to tam najdete taky takhle nějak. Takže to jsme si řekli, co to vlastně jakoby je. Jo. Teďka ještě vám dlužím jednu informaci, co třeba já si myslím, jak vlastně ty lidi, který budujou to sebepoznání, jakože budujou tu seberůvěru, co mají společného. Mají společně jako tři determinanty. Za prvé ví, kdo jsou a neustále to prostě poznávají. Čím dál tím víc poznávají sami sebe. Jako, to je první věc. Jo. Druhá věc, mají smysl života. Ví, co toho života očekávají. A třetí věc, umí dělat takový rozhodnutí na té cestě během toho života, že využívají to, jaký jsou a učej se, jaký jsou, na to, aby dokázali to, co dokázat chtějí, aby si naplnili smysl svého života. Jo. Ty rozhodování jsou velmi důležitý. A vtip je v tom, že pokud má člověk pochybnosti, který neumí odstranit, tak bohužel se špatně rozhoduje a v tom životě se nepohne. Jo, já se jenom napiju a hned budem pokračovat. Já jsem byl na kole, takže jsem trochu vysklej. Teď si řekneme pár příčin toho sebepochybování. A pak si řekneme vlastně, jak na to. Jo. Takže jednou z velkých příčin je to, že my se vlastně bojíme toho, že nás odmítne někdo a že uděláme chybu. Tyhle ty prostě dvě věci. A to jsme si tady, kdo sem chodíte častěji, už říkali, tomu se v angličtině začalo říkat FOPO, Fear of Other People Opinion, jako že my se bojíme toho, co si řeknou ostatní lidi. Proč to? A to se vlastně kombinuje i s tím, že se bojíme té chyby. Protože když v minulosti někdo udělal, když žili lidi v tlupách, a někdo udělal nějakou chybu, a ta tlupa rozhodla, ty už s náma nebudeš, jo, prostě ty jako zaplatíš tou samotou, že prostě si udělal nějakou chybu, tak ten člověk zemřel. Takže my tou evolucí máme nahráno hluboce v podvědomí, že pokud uděláme nějakou chybu, anebo nás někdo odmítne, jo, prostě, takže zemřeme, což je nesmysl v 21. století. Ale takhle to je. Jo. Přátelé, problém, já jsem tuhle měl v společnost Partners a pak pan Křetínský tady měl pozvaný vlastně šéfy svých poboček toho holdingu, tak jsem tam něco povídal o leadershipu a tak dále. Jo. A pak bylo nějaké otázky a tam se mě někdo ptal a já říkám, já vidím ten problém v tom, že my máme technologie 21. století, ale naše vlastně mozky fungují jako mozky lovců přírody a my učíme lidi o těch technologiích, co je okolo nich, ale neučíme ty lidi o tom mozku. Jo. Proto vlastně lidi mají jako super technologie prostě a často super znalosti, ale bohužel se rozhodujou prostě emočně, bohužel za sebe nechají mluvit tu opičku prostě v té hlavě, ty emoce a tak, jo, protože neznají, jak základním způsobem vlastně funguje ten mozek. Jo. Takže to je první věc, je, že my se bojíme, proč vlastně máme ty pochybnosti. Bojíme se selhání a bojíme se odmítnutí, protože hluboce v mozku máme nahraný vlastně program, že to nepřežije. Nesmysl. Jo. Pak si řekneme vlastně, jak na to, ale jako posuďte, teďka zapněte logika, prostě tady ty neokortex, který je 10x pomalejší než ta emoční část mozku, ale je to nesmysl. Když uděláte nějakou chybu, prostě, jo, já nevím, jo, rozlejete mlíko, zemřete, jako nezemřete, prostě, ale ten mozek takhle reaguje, prostě, jo, jako, jo, prostě, tak, takže to je první věc, jo. Ta druhá věc je perfekcionismus, jo. A to je často umocněný výchovou, ať už doma nebo ve škole. A ten perfekcionismus je o tom, buď prostě máš jedničku, jo, buď seš jako nejlepší a všechno ostatní je v podstatě propadá. Všechno ostatní znamená, že seš loser, což je nesmysl. Ale prostě takhle to v té hlavě nám často funguje, jo, že pokud nebudu prostě hned první, tak je to všechno propadák, tak je lépe se o to vůbec nesnažit. Přátelé, já si myslím, že jsem v životě něco dosáhl, jako, ale můžu vám říct, že málo kdy se mi to podařilo na první pokus. Jako. Možná
zkoušku v autoškole, a to by jsem měl taky problém docela. Jako když jsem dělal papíry na auto, tak jsem s tím měl problém. Jo. Prostě tak to je. Jo. Ta rezilience, jo, to není jenom o to. Hodně lidí si myslí, že rezilience je o tom, že vlastně, když máte nějaký peklo, že od nějaký těžkosti, že si stoupnete. Prostě ne. Rezilience je o tom, že když jste teda jako ležíte, tak si stoupnete a tím peklem nebo těma problémama projdete ještě. To je rezilience. Tohle je resilience, jak se říká anglicky. Jo, prostě. Tohle je. A toho je člověk schopen. Jo. Takže vlastně perfekcionismus, a to už jsem tady taky říkal, není prostě optimální jakoby myšlení člověka, protože pokud je člověk perfekcionista, tak má to fixní myšlení, což funguje, pokud máte úspěch, ale v momentě neúspěchu, a neúspěch přijde někdy, ale tím neúspěchem, těma chybama se učíme, to nás tlačí dopředu, proto je daleko lépe mít to růstové myšlení. Vy můžete být perfekcionisti, špatný. Jo. Když budete perfekcionisti, garantuju vám, že umřete jako nešťastný lidi, který byli celý život perfekcionisti. Pokud budete budovat excelenci, to je něco jiného, to je o tom, být každý den lepší verzí sama sebe. Prostě zlepšovat se na té cestě, ať už uspěju, anebo vlastně mám nějaký neúspěch. Jo. Ono, hodně lidí říká, že úspěch zanechává stopy, ale neúspěch taky zanechává stopy. A je dobrý se učit jak z úspěchu, tak z neúspěchu. Dokonce naše hlava je uspůsobená se více učit z neúspěchu, více učit z chyb, protože se vygeneruje neuroadrenalin, to je stresový hormon, který nám říká, tohle je důležitý, to si musí zapamatovat, abys tu chybu nezopakoval. Jo, prostě. Jo. Takže perfekcionismus je druhou příčinou vlastně toho pochybování. Jo. Protože vy si myslíte, že hned na první dobrou to musíte udělat takhle, jako to tak asi nejde. Potom další věc je, vlastně anglicky se mu říká past experience, to, co se stalo v minulosti, nějaká zkušenost z minulosti. Jo. Ale prostě, i kdyby to bylo selhání v minulosti, nějaký chyby, prostě to, co se stalo v minulosti, nedefinuje vaši budoucnost. Jako, jo, prostě. To je, jako z toho je nejlépe se poučit, když to byly nějaké chyby, cokoliv se stalo, a soustředit se prostě na to, kam půjdete dál. Jo. Ale my často, když jsme jednou, nám to prostě nevyšlo, tak už to začínáme mít strach, protože třeba, když budete ve sportu, tak na vás lidi tam prostě pískali, v práci vás šéf seřval, tak už se bojíte do něčeho takového prostě jít. Jako. Další věcí, která je jako hodně nebezpečná, je porovnávání se neustále. Jako je dobrý, jasně, když budete dělat sport, biznis, jo, to umění, cokoliv, tak je dobrý se porovnávat, ale ne pořád, jo, prostě. A už vůbec ne, jakoby ty lidi kopírovat. Naučit se vzít si od těch lidí. Já všem lidem říkám, jakoby vzít si to, co je od toho člověka to nejlepší a v úvozovkách si to zlokalizovat do mý situace, na mojí povahu a tak dále, úplně v pohodě. Ale kopírovat ho, to pak vás budou lidi brát jako prostě možná zdařilou kopii, ale je lépe být nedokonalý originál, než zdařilá kopie, protože za ten nedokonalý, každý je nedokonalý, já jsem nedokonalý, vy jste nedokonalý, každý je nedokonalý, jo, prostě dokonalý člověk neexistuje, který by nedělal žádný chyby, jo. Ale důležitý je být sami sebou, prostě, jo, jako, takže to je další věc. A tohle nutno říci, že často vlastně začíná v rodinách to porovnávání, že vás to určitě znáte, že prostě vás porovnávali, třeba jste měli kamarády nějaký a ty kamarádi byli lepší v něčem, ale ty rodiče vás neporovnávali, v čem vy jste byli dobrý, ale v čem oni byli dobrý. A ty kamarádi vás pak už začali prostě vytáčet, začali jste je mít neradi, jo, jako měli jste je předtím rádi, protože vám to ty rodiče furt předhazovali, Pepíček je takovejhle, Anička umí tohle, tak vás to začalo, pardon, srát, jako, jo, prostě. A to jsme každý zažili, jo. Pak vlastně další taková příčina je něco, čemu se začalo říkat impostor syndrom, což je v podstatě podceňování vlastně a nedoceňování se sama sebe. Jo, jako že vlastně vy třeba nastoupíte někde, uděláte skvělý pohovor prostě, uspěli jste u toho pohovoru, byli jste fakt dobrý a tak dále. Teď do té práce přijdete
A najednou tam začnete vidět, že ježišmarja, ty jsou nabušený, jenže to se vám bude zdát, když přijdete do nového prostředí vždycky, jako jo, prostě. Tak to je ten imposter syndrom, že vlastně vy si začnete myslet, to já jsem se sem dostal asi omylem nějak, jako. A tohle, přátelé, funguje i u lidí, který se, to jsem asi taky tady říkal, který se dostanou na Harvard. Dostat se na Harvard je velmi složitý. Tak lidi, kteří se dostanou na Harvard, 60% z nich si v prvním ročníku myslí, že tam vůbec nepatří prostě. Jo, jako. Jo, takže to je další vlastně příčina toho, proč my pochybujeme. Jo. Já musím říct, že do značné míry to pochybování, to, co třeba, já když pracuji se sportovcema, ale i s lidma z biznesu, tak mě často říkají, že to bylo výchovou, to, že pochybujou sami o sobě, anebo že jim třeba nějaký učitel nebo trenér něco řekl a že to tam prostě jakoby zapadlo a tak. Jo. Mně se stalo taky, že ve 12 letech jsem přišel do toho klubu tenisového a ten trenér mě řekl, ty jdeš dělat sumo, ty jsi tlustý jak prase, tak to mi to řekl. Jako. No a takže já jsem se taky poplakal, asi půl dne, ale jenom, jo, prostě, a pak jsem řekl ne. Jako nikdo jiný nebude definovat to, kdo já jsem. Nikdo jiný to nebude definovat. Jako, prostě. A šel jsem a začal jsem na sebe makat, přestal jsem se přejídat, začal jsem běhat, hrál jsem třeba ten tenis i v sušárně a za rok byly nějaký přebory, který už jsem pak dobyl dorost nebo starší žáci, to už se nepamatuju, ale byl jsem prostě první v tom oddíle a porazil jsem syna tady toho borce, který mě to řekl. A od té doby, jo, jak takhle, tenis je skvělý sport, protože vás naučí se spolíhat sami na sebe, jste tam sami a hraje se to až do posledního míčku a o tom je život, o tom je jakákoliv prostě činnost. A navíc mě to opravdu jakoby přesvědčilo v tom, že to, co já budu dělat, nebo to, co si jako já o sobě myslím, jo, myslet si samozřejmě o mně můžou lidi věci, to je jako na nich, jo, ale já se nechám částečně ovlivnit někým, jo, jako, ale myslím si, že v těch důležitých věcech si o svém životě rozhoduju prostě sám a takhle to bylo i s rodičem. Myslím, že rodiče nás vychovali velice dobře, ale prostě, že jsem si o tom vždycky pak už rozhodoval sám. Dobrý, tak jo. A teďka si řekneme, teď jsme si řekli příčiny a teďka, co vlastně to má za následky? Co to má za následky, když máme ty pochybnosti, o kterých nedokážeme pochybovat, jo, který nedokážeme odstřelit vlastně, jo. Tak první věc, když se podíváte na to, jestli ten člověk, každý z nás se narodil s talentama, každý člověk, protože talent jsou geny a geny má každý, takže talent má každý, jo. A to je první věc, o který lidi pochybují, že nemají žádný talenty, což je nesmysl. Každý z nás, přátelé, má talenty, protože má nějaký předky. Talent je genetická informace, kterou dostáváte od předchozích generací. Šmidra. Takhle to je prostě. Jo? Jenže, když máte ty pochybnosti, tak vlastně říkáte, ale ono, stejně asi to nemá cenu jít na tu školu, nebo nemá cenu na sobě prostě makat, protože prostě já už jsem takovej a jako nemám na to a tak. Jo? Prostě jakmile ty pochybnosti vám vlastně snižujou. Jo? Každý člověk má podle mě velký potenciál. Naše amygdala nám ten potenciál snižuje, protože to tak je, protože ona chce, abyste přežili a ne, abyste uspěli. Ta amygdala, to je taková fazolka tady vzadu, našim předkům říkala bojuj, uteč nebo se někde schovej, když hrozilo reální nebezpečí. A teďka vlastně vám streamuje, co se všechno může stát negativního, bo tam tady jdou ty pochybnosti a tak dále. A vy musíte dát šanci tomu profesorovi, tomu neokortexu tady vepředu, který je ale 10x pomalejší, aby vlastně s tím něco udělal. Jo. Takže pokud mám nějakou pochybnost, to, co můžete udělat, budeme si o tom povídat dál, ale řeknu to už i teď, jakoby, tak si můžete říct, jako, je tohle to logický vůbec ta pochybnost? Jo? Je v tom nějaká logika? První otázka. Druhá otázka, mám na to nějaký důkaz? Když mi někdo říká, to já nedám, tak já většinou se ptám, tak mě řekněte nějaký důkaz. Jo, prostě. No, protože už jsem jednou to zkoušela se na tu školu dostat a nedostala se tam. Já říkám, madam,
Já jsem dělal zkoušku z lineární algebry na poštvrtý na děkanát a pak jsem pracoval prostě 10 let s Billem Gatesem, který v tu dobu byl nejbohatší muž na světě. Tak mě neříkejte, že prostě to nemůžete zkusit ještě jednou. Jo? To jsem tuhle někomu říkal prostě. Jo? Takže ta amygdala vlastně, vy máte každý z vás navíc, než si myslíte, protože ta amygdala vám to stlačuje a protože se bojí, abyste to jakoby dosáhli, abyste s tím neměli starosti. Jo. Ale je to nesmysl, že ta amygdala v podstatě člověku jakoby snižuje jeho potenciál. A vy ten svůj potenciál, to, co ve vás je, přátelé, nezjistíte do té doby, dokud to neskusíte. To, co vám říkají ostatní lidi, to, co si myslíte, jsou často jako věci, které jsou úplně jako mimo. Jo. Já když jsem začal dělat s těma sportovcema, tak mě řada špičkových trenérů říká, my tě uznáváme z biznesu, ale tohle je něco úplně jiného. Já jsem ale věděl, že to tak není, protože ty hlavy jsou stejné, hlavy fungují. Je to něco jiného dělat software a něco jiného hrát tenis, uznávám. Jo. Ale co se týče té hlavy, mentální odolnosti, to je to, co já dělám. Já nedělám, já neučím léčku backhand, forehand, od toho má prostě svoje trenéry. Jo. I když v tom tenise, protože jsem ho hrál, tak tomu docela jako rozumím. Ale to je jedno. Ale ty hlavy fungují stejně, protože ty mozky jsou stejný. Samozřejmě každý člověk je jiný, od toho já dělám s nima ty testy a tak dále, ale to gro, jak funguje amygdala, jak funguje neokortex a tak dále, to je stejný, jo. Prostě manažer má stejné pochybnosti, jo, když se má o něčem rozhodnout, jako lehečka, jestli se má, když má pochybnosti, jestli má naběhou na síť, nebo to hrát od základní liny. To je stejný. Jo. A dokud, to proto vám jenom říkám, já jsem byl taky člověk, který dost často o sobě pochyboval, ale pak jsem si řekl, dokud to neskusíš, tak vlastně nemůžeš rozhodnout, jestli na to máš nebo nemáš. Jo. Takže to musíte zkusit. Takže první věc jsme si řekli, že do značné míry ty pochyby snižují jakoby tu vaši laťku uměle, co můžete dosáhnout, jo, a snižují i tu sebedůvěru samozřejmě. Potom je to o tom, že ty pochyby se pak často vlastně objevují taky v tom, co vy říkáte sami sobě. Jo. Vy když těm pochybám uvěříte, tak už to prostě jede kolem dokola. Jo? Jako nedaří se mi na tomhle turnaji, jednou jsem tam neuspěl, tak se mi, nebo nedaří se mi proti tomuhle soupeři. Jo? Prostě a už to jede. Jako, jo? To je nesmysl. To, co se stalo jako v minulosti, kdyby to takhle fungovalo, jo? Že vlastně je všechno jakoby daný, že není nic možný změnit, tak prostě, že jo, v biznisu by bylo jenom pár firem, které jsou dobrý, ve sportu to stejný, umělci ne. To prostě se mění, jo. To navíc, jakoby to, co je dobrá zpráva, je, že váš, jakkoliv je váš mozek teďka zadrátovaný, protože v podstatě tomu, jestli máte velké pochybnosti, malé pochybnosti, jaký vedete prostě interní dialog, odpovídá struktura vašeho mozku, jo, což jsou vlastně v tomhle případě neurony, jednotné mozkové buňky, které jsou provázané synapsema, těma spojeníma. Tak a dobrá zpráva je ta, že ty synapse se dají přeskládat, tomu se říká neuroplasticita. Jo. Vy když začnete, a to si řekneme v té třetí části, vy když začnete dělat jiné věci a hlavně ty věci dělat jinak a třeba se stýkat s jinýma lidma, jo, tak vlastně ty synapse se dají přeskládat a vy můžete začít fungovat úplně prostě jinak. Jo, jako. Další věc, kterou vlastně to zasahuje, ty pochybnosti, tak jsou vztahy. Jo. Vy třeba pochybujete, třeba se bojíte oslovit nějakou slečnu nebo nějakého chlapa zase na druhé straně, protože prostě si myslíte, jako to, oni by mě dali košem, že jo, prostě to, ano, to se může stát, to se jako může stát, jo. A zase další věc v těch vztazích, se bojíme toho, co si řeknou ty ostatní lidi, jestli prostě nebudou mít nějaký soudy o nás a tak dále, jo. Takže to jsou nějaký vlastně věci, které z toho plynou, z těch pochybností. A teďka si povíme, jak ty pochybnosti, jak se s nima dá vlastně pracovat, jo. Oni tím, že ta amygdala, to jako strach se nedá odstranit, ale dá se odstranit to,
jak s tím strachem budu pracovat, tak to je podobný s těma pochybnostma. To neodstraníte, ale nejlepší způsob, co dělat s pochybnostma, pochybovat o nich, jo, prostě říct si, je to logický, mám na to nějaký důkaz a slouží mi to, pokud jako prostě odpověď je ne, tak ta pochybnost sama o sobě je nesmysl, prostě, jo. Je první, co jsme si řekli na ty pochybnosti, je dobrý sebepoznání, jako, protože v momentě, kdy vlastně vy budete víc rozumět sami sobě, sebepoznání zvedá sebedůvěru, to se táhne prostě takhle. A v momentě, kdy máte sebedůvěru, tak jste schopný, i když máte nějakou pochybnost, hledáte říct, to bude přece blbost, jo, to jako se může stát, ale já vím prostě, jak to udělat. Navíc, jako, ta amygdala, když teda budete mít opravdu, já jsem to tuhle tady říkal kvůli vlastně strachu, ale můžete to stejný použít na pochybnosti. Jo. Zkuste si, když máte jako velký pochybnosti o něčem, tak si zkuste vlastně sepsat první sloupec všech těch pochybností, jo, o tom topiku, proč vůbec pochybujete. Jo. Do druhého sloupce, to necháte vykecat tu opici, tu emoční část mozku, do druhého sloupce si prosím napište, co můžete vlastně všechno udělat, aby se ty pochybnosti nenaplnily. Jo? Prostě jak to můžete skorigovat, co můžete udělat na straně prevence, aby se to vůbec jako ta pochybnost nenaplnila. A třetí sloupec, kdyby náhodou se to opravdu objevilo, tak co ještě můžete udělat? To je ten sloupec korekce. A to, co to udělá, tak za prvý, vy budete mít nějakou strategii, kdyby se to opravdu stalo. A za druhý, uklidníte tu amygdala. A amygdala je v pohodě. Já vám řeknu, jak to funguje. Jo. Představte si tři části mozku. Profesor, opice a počítač. Jo. To je, počítač je vlastně ta dlouhodobá paměť. Profesor chce, abyste vyhrávali, byli úspěšní. Profesor rozliší, jestli je to blbost, anebo jestli je to realita, jestli je to fakt, jako, anebo jestli je to nějaká blbost ta myšlenka. Jo? Na druhou stranu opice chce, abyste uspěli. Opice chce jenom, abyste přežili a nedokáže rozlišit, jestli ta myšlenka je faktická, jestli je to pravda, anebo ne. Proto bere všechno jako pravdu. Jo? Proto my se kolikrát bojíme úplných kravin. Jako, jo? Takže prostě to je ta opice. A vlastně to, co je ten počítač, tak je ta dlouhodobá paměť. Jo? To všechno, co se naučíte, jednotlivý vlastně neurony jsou propojený těma synapsema, abyste mohli rychle komunikovat. Teďka, jak to funguje? Jakýkoliv podnět přijde prostřednictvím našich smyslů, tak jde nejdřív tomu profesorovi. Ono to, přátelé, je jako daleko složitější, ale tohle je velmi zjednodušený model, který třeba používá Steven Peters, anglický nebo respektive britský psycholog a psychiatr. Jo, jako. Tak vlastně vezme se z těch smyslů, ať už je třeba vizuální nebo audio, to je jedno. Prostě vezme se nějak ten vně. Máte nějaký vjem prostě, jo, jako. A ten profesor, první funkce mozku je přežití. Profesor to posílá té opici, aby opice mohla rozhodnout o tom, jestli je ta informace prostě jako zdraví nebezpečná nebo ne, tak se musí zeptat té paměti, toho počítače, jestli už jste v takové situaci byli a tak dále. Jinými slovy, a v té paměti, protože paměť nerozlišuje, jestli už jste v té situaci byli nebo ne. Když jste třeba o té situaci přemýšleli, vizualizovali jste a tak dále, tak i takováhle informace dovede tu opici uklidnit. Jo. Takže jedině vlastně ta paměť dovede tu opici sklidnit. Pokud ji sklidní, tak vlastně z té paměti smysly vám nějak vyfotěj, co prostě se má dělat a z té paměti vyjede vlastně fotka toho, co jste v minulosti prožili, ty dvě věci se spárují a vy něco uděláte. Mozek nedělá, přátelé, nic jiného, než že neustále skenuje, tomu se říká exterocepce, co se děje okolo vás a porovnává to s tím, co se děje u vás a mozek vlastně predikuje, předvídá, co máte jakoby dělat, predikuje a koriguje. Když třeba uděláte nějakou chybu, tak je schopen korigovat, schopen se učit. Jako. Tohle to je to, co vlastně náš mozek dělá. Takže z toho plyne, že vlastně, když chcete cvičit to, abyste byli jakoby odolní těm pochybnostem, tak je dobrý být zvídavý, kreativní a tak dále, co nejvíc krmit tu paměť, aby to bylo co nejvíc vlastně takovejhle jakoby informací, které můžou tu opici uklidnit.
A co nejvíc do toho na druhou stranu zapojovat toho profesora, protože ten profesor rozliší. Jako když nic, když budete opravdu v nějaký prekérní situaci, tak se zkuste nadechnout a vydechnout. Musíte, protože když, to je od přírody daný, když vy reagujete okamžitě, tak reaguje opice prostě. Jo? To tak je, protože to je to přežití, opice je rychlejší než profesor. Jo? Takže reaguje opice. Pokud se nadechnu a vydechnu, rozhejbu vlastně znovu bránici, tak jednak sklidním trochu tu opici, ale dám tomu profesorovi, rozšířím vlastně tu díru mezi impulzem, jo, prostě, a tím tou reakcí. A ta reakce pak může být logická, protože jste schopný přemýšlet logicky, jo, prostě. Takže to je tohle, prostě, jo, jako, a neustále na tomhle s tom pracovat. A čím víc budete rozumět jakoby sami sobě, tím si myslím, že v těch situacích budete klidnější, jo, jako. Pak vlastně si je dobrý, když se vám třeba to tam klouže někdy v té, já tomu říkám klouzání, že se to furt prostě motá do kolečka nějaký pochybnosti, tak se zkuste zastavit zase, nádech, výdech párkrát a říct si, co vlastně ty pochybnosti spouští, co je spouštěčem těch pochybností, proč to tak je, jo, jako, jo, veškerý ty techniky, které vlastně se učí i v psychoterapeutii, tak psychoterapii, pardon, já jak jsem se napil, tak se zakoptává člověk, tak vlastně jsou založený na tom, jak oddělit ty emoce od té logiky, v podstatě, jo, takhle to je, jo. Tak, potom další věc je ta, jako každý den, to už jsem tady taky říkal, si řekněte, abyste tam měli obsažený i ty úspěchy, i ty chyby, které jste udělali, tak si každý den připomeňte, co jste za ten den dokázali všechno. Takže připomeňte si tohle. Poučte se z toho vlastně, co jste udělali špatně. A u té chyby je nejlepší udělat to zarámovat, i říct, ano, tohle to je to, co jsem udělal špatně. A pak udělat přerámování. Takhle to musím udělat příště. Jo? Protože ono v té hlavě si to vlastně de facto v úvozovkách opravíte. A třetí věc je představit si, jak to budete dělat dál prostě. Jo? Jako. A to stejný vlastně, vy můžete jako dělat s pochybnostmi, tak můžete dělat s negativníma myšlenkama. Jo? Jakmile mám prostě nějakou negativní myšlenku, tak se zastavit a říct si, kde se spustila, že ty negativní myšlenky tam posílá opravdu prostě ta amygdala, jo? Protože ona s jinýma nepracuje. Jo? Když jste happy, tak ona spí ta v opice. To jako prostě spí. Jo? Tak. Potom samozřejmě, co na to má vliv, jo, to je jako na stres a na cokoliv jiného, prostředí, v kterým jste. Jo, jako. Takže zkuste být v prostředí, který vám budou dávat realistickou zpětnou vazbu, ale bude to pozitivní prostředí, který třeba se bude snažit vám pomáhat s tím růstem, jo, s tím, abyste šli dopředu a tak dále. Jo. Na druhou stranu je potřeba teda říct, že já vždycky říkám, samo se to neudělá, že pokud chcete v jakýmkoliv oboru růst, tak vlastně ten růst, ten úspěch bolí. Jo. Musíte být připravený na bolest. A teďka nemyslím, jako, že vás někdo bude bušit nebo něco takového, ale na bolest takový se budete třeba muset učit nové věci a tak. A to vyžaduje určitou prostě energii mentální nebo kognitivní, chcete-li a tak dále. Jo. Protože v momentě, kdy je člověk schopen vymaňovat z té zóny komfortu, jo, tak se v podstatě zvedá i jeho sebedůvěra, protože vy jste pak často ve flow, to jsou okamžiky, kdy dělám něco mimo tu svoji zónu komfortu, jo, jako, jo, ne moc, Cyril Hešel třeba říká 4-5% mimo zónu komfortu, že bychom měli mít, ale současně využívám nejlíp sam sebe. Jo. A tím vlastně vy se jakoby šponujete, natahujete a učíte se nové věci, ale současně se zvedá i ta sebedůvěra. Čím je větší moje zóna komfortu, jo, a jsem schopen jí natahovat, tak tím se zvedá i ta sebedůvěra. Pak je teda jeden jakoby společný jmenovatel, který je dobrý na strach, na pochybování o sobě a tak dále. A i na stres. A to je, přátelé, zvídavost. Jo. Pokud budete pěstovat zvídavost, vlastně, tak ten mozek, já vám řeknu, jak to funguje, jo. Mozek vlastně
Ta opice funguje tak, že máte tři možnosti. Bojovat, utíkat nebo se někam schovat. Takže to doslova funguje. A pokud vlastně máte často stres, že se, ale dřív ten stres vznikal mimo nás, jo, to byly nějaké reální situace. Dneska 99,99% času ten stres vzniká hlavě a jsou to kolikrát úplný prostě blbosti. Jo, že, jo, jako tak to je. A ty různý zařízení ten stres ještě zvedají, protože my jsme bombardovaní těma informacema. Jo. Takže stres je bojuj, uteč nebo se někde schovat. A teďka, když máte, když jste vystresovaný, tak automaticky se vypíná logika. Ne úplně, ale do značné míry. Protože krev se z hlavy odčerpává do horních končetin, když jdete na boj, do dolních, když jdete na útěk a do celého těla, když se jdete někde schovat. Navíc, pokud jste dlouhou dobu, pokud ten stres je chronický, tak se blokuje bránice a tím pádem vy špatně trávíte. Tak jinými slovy, stres je vlastně mechanismus přežití a dělá shutdown, dělá vlastně vypnutí těch ostatních systémů. Krátkodobý stres je v pohodě, protože to vás jakoby tlačí, že rozšiřuje tu zónu komfortu. Ten akutní stres je v pohodě, pokud si odpočneme. Pokud je ale chronický, tak to v pohodě jako není. A teďka, co dělá ta zvídavost? Představte si, že stres je vlastně negativní zoom in, že tam máte pár možností, jakoby, jo. Kdežto, pokud je člověk zvídavý, tak to je pozitivní zoom out. Vy si vlastně řeknete, teď existují jiné možnosti řešení, jo. Existuje tohle, a co kdybych udělal tohle. A ty lidi, kteří jsou zvídaví, tak jsou taky schopní daleko lépe přijmout porážku, protože to začnou studovat, jo. Proč se to vlastně jako stalo a tak, jo. Protože vy můžete, to jako se říká, že jo, plakat nad rozlitým mlékem, ale ono to tak je, jo. To mlíko je rozlitý, jo. A to konkrétní mlíko, který je rozlitý, do toho hrníčku nebo do té mističky nikdo nemůže si koupit jiný. To je ten jiný zápas nebo jiný fiskální rok. Nebo to, ale to mlíko, který je rozlitý, tak je rozlitý. Jo. Takže je potřeba se poučit vlastně z té chyby nebo z té porážky, jo, nebo z toho špatného fiskálního roku, špatných prostě výsledků prodejních. A vlastně je dál, jo, protože zase ta opice lpí, lidi trpějí z jednoho prostého důvodu. Jo. Že nedokážou, že lpí vlastně na minulosti, nedokážou přijmout to, co se stalo. A ten hlavní trigger, vlastně ten spouštěč, je ta opice. Jo. Protože ta opice se neustále vrací do minulosti. Opice nikdy není. Zkusíme si jen takovou srandičku. Zkuste se nadechnout zhluboka a vydechnout. Nádech a výdech. Tak a řekněte mi, čeho jste se, přátelé, báli, nebo o čem jste měli pochybnosti, dneska se mluví o pochybnostech, o ničem, protože jsme byli tady a teď. Jo. Opice nikdy není v tom přítomném okamžiku, kde člověk podává ten optimální výkon, když se nejlíp soustředí. Opice vždycky zkoumá, co se stalo a furt se k tomu vrací a často vám, a nebo říká, tohle to se může prostě pokazit v budoucnu a často to provazuje, jo, tohle to. Takže, ale v momentě, kdy vy se jakoby z té chyby uděláte to recovery, poučíte se prostě, jo, a jedete dál, tak tohle vlastně odstřelíte, jo. Protože navíc ta opice, pokud to ale neuděláte, hodně trenérů špatně říká svým svěřencům, vydelítuj to, hoď to do koše, špatně, špatně, špatně. Ono to je bolestivý se s tou porážkou vyrovnat. Ale musíte to udělat. Já vám řeknu, co se stane. Když to hodíte do toho koše, tak dobrý. A teďka najednou hrajete třeba proti stejnému mužstvu nebo proti stejnému hráči a je to stejný stav nebo jiný a tak to je jedno. A najednou ta opice začne, aha, to bylo minule, takže to teďka prohraju taky. Takhle to bylo, jo? V momentě, kdy vy to přijmete, tu porážku a poučíte se z toho a přerámujete si, to v hlavě, tak máte vlastně nastavený úplně jiný jakoby myšlení na ten další zápas. Jo. Je to opravdu, je to jako těžký, ale z minulostí, ať je ta minulost jakákoliv, je dobré se prostě srovnat. Jo. Tak přátelé, pojďme na vaše dotazy. Klidně to tam házejte. Prostějov zdraví. Byl jsem Prostějově, zdravím Janu, Dobranskou. Byl jsem Prostějově na kurtech. Byl jsem v Prostějově na kurtech v pátek. Tady Radek se mě na něco ptá. Je to dobrá otázka. Syndrom podvodníka je nedostatek sebedůvěry s otazníkem. Já vím, na co se ptá. Ten imposter syndrom
se často překládá jako syndrom podvodníka. Že ty, já vysvětlím, o co jde, že ty lidi si myslej, že se tam dostali vlastně pod vodem, jakoby. Jo, to si myslejí ty lidi, kteří se tam normálně dostali a myslejí si, že se tam dostali nějakým podfukem. Takže takhle to je. Ale ten spouštěč je, Radku, skutečně sebedůvěra. Jo, jako to je, když tak je to všude možně na internetu, ale dobrý ten, protože bohužel často se to vlastně překládá takhle a pokud se to jako vytrhne úplně z kontextu, ten syndrom podvodníka, tak já bych to teda osobně takhle nepřekládal, jo, prostě, ale to je spíš jde o pocit toho člověka. Ten člověk si opravdu myslí, že se tam dostal omylem, jakýmsi prostě podvodem. Ale dobrý dotaz, jo. Tak, pojďme dál. Tady Iveta, ako odstraní strach, ak se bojíme do něčeho i tak. Pokud se bojíte něčeho, do nějaký situace, do něčeho jíst, tak určitě je dobrý si udělat to, co jsem tady říkal. Jo. Mám nějakou situaci a vzít si tušku a papír a napsat si všechny strachy, proč se toho bojím, ty příčiny, jo? Protože je dobrý to cvičení, všechny ty cvičení, jak jsem vám říkal, rozdělují emoce od logiky v podstatě, to emoční myšlení od toho logického. Takže napsat si všechny strachy, pak si i ve to napsat do druhého, to necháte vykecat tu opici, to jsou ty strachy, jo? Dáte opici mikrofon, opice povídá. Všechny strachy prostě, jo? Dám příklad, jo, hypotetický, chcete jít třeba studovat nějakou školu, a máte z toho strach, že prostě to nedáte. Jo. Tak všechny ty strachy vyjmenovat. Pak vlastně do sloupečku prevence napsat, a to už teď mluví ten logik, protože že jo, jsou strachy a teďka mluví ten logik, co můžeme udělat na straně prevence a na straně korekce. Tak napsat, co vlastně všechno můžu udělat, aby se ty strachy vůbec nenaplnily, aby se to, co tam řekla ta opice, nenaplnilo. A ten třetí sloupec, když tam něco zbyde, že i tak, i přesto se to může stát, i když budu prostě mít dobrý věci na straně prevence, tak mít ve třetím sloupci ty korekce, co můžu udělat, když vlastně, když se to pořád stane. Jo, prostě. A to minimálně, když si uděláte tohleto cvičení, minimálně co se stane, že sklidníte tu amygdalu, tu opici, protože jí dáte slovo, ale současně vlastně uvidíte, jako reálně, jestli opravdu něco je reálného, nějaký strach, nebo není. Mark Twain třeba, to asi znáte, říkal, celý život jsem se bál a téměř nebo úplně jako 100% těch strachů se nenaplnilo prostě. Tak. Takže teďka pojďme dál. Tady máme Lenka Bambulka Dubkalova. Ako pracovat s tím, že se člověk bojí odmítnutí a prežívá neskutečný stres a úzkost, například při promluvání nějaké služby alebo produktu. Děkujem. Jo, takže tohle je úplně normální věc, že člověk, jo, když něco nabízí, tak se bojí toho, že ho prostě, to tak je, každý, kdo jste prodávali, tak to víte, že to takhle je. Jo, prostě to víte, že to takhle je, že se bojíte prostě toho odmítnutí a často oddalujete třeba schůzku s těžkým zákazníkem. Když mi bylo třeba 32, tedy Škoda auto, jo, nebo to nebylo, to bylo v 35 už, jo, ale Škoda auto třeba měli tam velmi přísného IT manažera, taky jsem tu schůzku oddaloval třeba, ale pak se to všechno stalo a tak, jo. Tak, takže jak na to? Já to rozeberu trošičku do šířky, jo. Ať budete v životě prodávat nebo dělat, co furt prodáváte, buď prodáváte nějaký produkty, prodáváte služby nebo prodáváte svoje myšlenky, někoho přesvědčujete, prezentujete a tak dále, tak první, čemu musí ty lidi uvěřit, jste vy. Jo. Proto je důležitý být, a od jednoho důvěře, autentický, jo, prostě, a předvídatelný, jo, že co splnit třeba těm zákazníkům, co vlastně jste jim řekli. Takže to je první věc. Druhá věc je, musíte věřit tomu prostě, co prodáváte. Jsou lidi, kteří prodávají prostě něco, co není úplně jako dobrý a tak, ale protože na tom vydělávají peníze, dokážeš se přetvářet a tak. Ale já to poznám. Já jsem schopen
si od srdcaře koupit i nějakou blbost, jako, kterou nepotřebuju, protože je to srdcař nebo srdcařka, jo, jako, jo, ne, blbost v tom smyslu, že je to dobrý výrobek, ale já ho nepotřebuju, takhle, když by to byl nějaký shit, to ne, jo. Ale prostě tohleto jako dokážu, jo. Ale když tam vidím, jo, takovou tu přetvářku nebo to, tak to nedám, jo. Takže, jo, je dobrý se na to určitě připravit, je dobrý se taky podívat na to, jaký máte talenty a jak ty talenty se tam dají prostě na té schůzce využít, OK? Další věc, ať budete prodávat cokoliv, tak je to ano, oni musí důvěřovat vám, ale pak je to o tom člověku, co funguje bezvadně, jo, prostě je pár věcí, jo. Když se s těma lidma budete bavit o jejich úspěchu, musíte se podívat, když půjdete do nějaký kanceláře, co tam mají na stěnách a tak dále. Úspěch, zdraví a rodina slash děti. To jsou tři topiky, které prostě fungují s kýmkoliv. Ještě než mu začnete něco prodávat, abyste navázali prostě kontakt s tím člověkem. Jo. Já to dělám třeba i tak, a tak já už jsem, že jo, tady šlapu tu země kouli nějaký rok, že třeba i po světě, když v té zemi mám nějakého prostě známého, nebo jsem tam pro někoho dělal poradce nějakému prostě člověku a tak, tak to zkouším ještě, jako jestli máme nějaký společný známý a tak, jo. Je dobrý najít společný jmenovatel, jo, protože toho člověka si získáváte a vás to prostě sklidňuje na druhou stranu, jo. A potom úplně na rovinu, jo, musíte prostě, jo, když půjdete za 10, za já nevím, jako co prodáváte, nebo co přesně děláte, ale když půjdu já za 10 zákazníkama a řeknu si, dobře, když prostě 5 si ode mě koupí, super den, když 4, furt dobrý, 3, no a 2, to už by bylo jako málo, jo, to si můžete říct, ale může být zase další prostě den. Je to jenom o tom, jo, jako, ano, oni vás nějaký prostě lidi odmítnou, to tak je, jo, prostě, já si myslím, že to, co dělám, je dobrý, ale stane se taky, že mě občas nějaká firma umí. Hlavně řeknou, že se jim to zdá drahý, mně se to drahý jako nezdá, to, co dělám třeba já tady v Čechách nebo na Slovensku, tak je několikanásobně levnější, než když to dělám v zahraničí. A to je druhá věc, to tady jako to. Ale jako stane se to prostě. Tak, dobrý. Tak, tady máme Zuzku. Zuzka Kryžanová. Pěkně se to povedal. Minulost neurčuje moju budoucnost. Už se učím přijímat se vždy. A keď iným vadia moje nedokonalosti porovnávají, prostě odcházám. Bezvadný. Ale s tou hlavou, mozgom je to teda fuška někdy pracovat, protože jsem podle iných potom vraj mimo realitu. No, to tak je. Víte co? Já vám něco řeknu z vlastní zkušenosti. Ty lidi, který vám budou říkat, že jste mimo realitu, nebo že to nedáte, a pak, když to dáte, tak to jsou ty první, který všude chodějí a říkají všude, jak dlouho se s váma znají. Jako, no. To je docela, to je jako legrace, to je opravdu legrace. Jo. To, jestli to dáte nebo nedáte, si doznačný, a v čemkoliv, jo, přátelé, tak si doznačný míry určujete vy a ne ty ostatní lidi. Jo. Protože já se třeba stýkám s lidma. Pro mě je úžasný zdroj inspirace ty lidi jako v tom biznesu, který opravdu to dotáhli tak jako já, s kterýma teďka dělám, a ty sportovci, jak oni na sobě makají a jak prostě postupujou a, jo, a tak. A obklopuju se lidma prostě, který mají jakoby to stejné myšlení. We can do it, že to uděláme prostě a ne, že to nepůjde. Jo? Jako, ano, to se taky člověk může obklopovat takovými lidma. Jo? Prostě nebo ono i na tom internetu, na těch sociálních sítích je řada lidí, který prostě propadají sebelítosti a tak, ale jako sebelítost je k ničemu. Sebelítost dělá z lidí oběti. Tak kdybyste si nepamatovali nic, tak si pamatujte tohle. Soucit je něco jiného. Soucit je to, že já jsem byl ve stejné situaci a soucítím s tebou. Když někoho začnu litovat, tak už je oběť. A takhle je to i ze sebelítostí. Jo? Tady Zuzka vlastně Kryžanová, tak tam řekla jednu věc a to je vlastně bezpodmínečná sebeláska. Jo. Vy, pokud se chcete posouvat, to není o tom, že budete nějaký egoistický a tak, jo. Ale pokud se chcete v životě posouvat dopředu, tak prostě dneska se musíte mít rádi takový, jaký jste dneska. Zítra už to bude zase o kus dál, prostě, jako, když se posunujete. Ale tak to je. A i když jste třeba prohráli nebo něco, tak ono to chvíli mrzí, samozřejmě je to tak.
ale prostě musíte se přijmout a mít rádi sebe sami takový, jaký jste dneska. Proto se říká bezpodmínečná láska, jo. Že lidi pak si často dávají do té hlavy, jo, kdyby jenom jsem neudělal tuhle chybu, nebo až tam budu někdy, ne, to musí být prostě teď, jo. Dokonce zjistili, je, a teďka nevím, která to je univerzita, ale jedna velká americká univerzita přestala známkovat studenty jako F je pětka, nejhorší v Americe, jako fail, jako seš propadl si, propadá, tak jak je to tady, že jo, prostě. Ale nahradili to not yet, znamená česky nebo slovensky ještě ne. Jako. A to je úplně jiný signál pro váš mozek. A to si můžete říkat taky. Jo. Prostě ještě ne. Jo. Ještě jsem neporazil Djokoviče, lehečka. Jo. Prostě, jo. A ne, jako, ten prohrál, dostal jsem prostě od něj ranec od toho tenisty. Ne, jako, jo. Ještě ne, je něco jiného. Tak pojďme ještě, aby jsme stihli tady ten zbytek. Ano, když jsme jiní, máme v sebe nějaký poklad. O pochybnostech je umeně. No, to jsou pak opravdu Djokovic a Nadal a Federer a takovýhle, jo, prostě, nebo Usain Bolt, jo. Usain Bolt byl třeba na tohle úplně fantastické. Mm-hmm. Tak, Oskar Friedel, pěkný večer, pán Jan, pěkný večer, pán Oskar. Dneska tady je hodně zo Slovenska, to je dobré, budu příští týden tam. Ako aplikovat motivačné poznatky? Omlouvám se, když jestli se přeřeknu někdy v té slovenštině, jo, tak poznatky do praxe a života. Kus se darí, ale slabo. Brzdí nás v tom strach. Děkujem, Oskar a Sergej. Tak, jak aplikovat ty motivační poznatky? Zkuste obecně si dát nějaký větší cíl na půl roku, na rok a pak si říct každý den, co to znamená. Jo, řeknu vám třeba, chcete se naučit jazyk, nějaký cizí angličtinu, velký cíl je to samozřejmě na celý rok, jo, tak to je ten celkový cíl. A teďka si dát každý den to znamená se naučit 5 nových slovíček, jít třeba 3x za týden do jazykovky, nebo dneska to je hodně online, jo, prostě podívat se na zprávy, 4x do týdne, jo, prostě nebo na nějaký anglický film a tak dále. A vlastně ty dílčí úkoly, tomu se říká procesní cíle. Když je plníte, tak se vlastně generuje chemikálie, který se říká hormon, teda chemikálie, dobře, který se říká dopamin. A ten dopamin je reward hormon, že vás pochválí, že jste něco dokončili, ale současně vám dává jakoby motivaci se udržet v tom celkovém cíli. Jo. Takže jak po kousku, jo, je to ono jako ve finále, přátelé, je to hra vlastně s hormonama v té hlavě a s vaší jakoby chemií. Jo. Každý slovo, který si tam pouštíte, prostě jakákoliv činnost, jak o sobě přemýšlíte, tak může být příznivý pro ten rozvoj, anebo prostě nepříznivý. Jako, jo. A je dobrý co nejdřív zachytit ty strachy, ty pochybnosti, abyste si řekli, tak tohle to je, klidně si to můžete i psát a možná zjistíte, že to spouštějí stejný věci nebo stejný lidi, jo, proč vlastně pochybujete. Jako, jo. Tak, zdravím vás, tady Barbara, jo, tady je Martin. Zdravím, co byste poradil člověku po rozchodu, který o sobě neustále pochybuje a dává vše za minutu sobě, co byste mu doporučil. Tak, Martine, já nedělám vztahy, nicméně, co bych jakoby doporučil, je zase to, se to jako, pokud je to ten vztah jako už totálně uzavřený, tak vlastně si říct, já vím, že tohle se lehce říká špatně dělá, protože tam jsou do toho strašně moc vlastně jakoby zatažený ty emoce do těch mezilidských vztahů. Jo. Ale zase je dobrý si říct vlastně, pokud já jsem udělal nějaký chyby, tak si je přiznat a přijmout sebe, jaký jsem. Jo, každý dělá nějaký chyby. Já si nemyslím, málo kdy to je tak, že to je vyloženě 100% vina jednoho a ten druhý je jako ta vina nulová. Vždycky je to nějak prostě tak namixovat. Takže prostě, pokud jsem udělal nějaké chyby, tak prostě si je přiznat a říct, jo, tohle to jsou nějaké chyby. Takže to je jedna věc. A druhá věc je jít prostě mezi lidi, jo. Jako pokud, to je zase každý jsme jiný, ale pokud chcete
vlastně začít nějaký nový postup, nějaký nový vztah, tak je dobrý být mezi prostě ostatníma lidma, nekousat to prostě v sobě, jo, a to, že prostě takové věci se v životě stávají, to, že jeden vztah se nepovedl, absolutně nic neznamená. Nicméně musím říct, že je to těžší o to, já když prohraju nějaký zápas, anebo prostě, já nevím, když jsem byl v Microsoftu a neudělali jsme nějaký deal, nějaký zákazník si koupil něco od naší konkurence, tak prostě je to jako faktický, ale nejsou tam prostě ty emoce. Jo. Není tam jakoby ty emoce, které jsou v tom vztahu jako romanticky. Jo, takže o to může být složitější. Ale v zásadě ty nástroje jsou stejný. Můj vztah. To si takhle myslím. A jako ty se ovplyvnit věc tou minulostí, ne vždy je to lehké. Jak se nenechat ovplyvnit minulostí? Jedině tak, že ji přijmu. Rusko, jo. Že lidi často mají odmítavý vztah ke svým chybám, k tomu, co se stalo, protože my na tom lpíme. Jo. A to už vlastně říkal Buddha tohle, že lidi tím, že lpí na minulosti, tak trpí. Jo. V momentě, kdy ji přijmu a řeknu si, klidně si to i napsat, tohle jsem udělal třeba dobře, tohle jsem udělal špatně, tak můžu vystartovat. Z jakýkoliv situace, ať už v minulosti prostě, nebo nyní, nemají žádný význam, dokud jim naše mysl nedá nálepku. Jo, prostě. A záleží, jakou nálepku té situaci dáme. Jo. Když se s tím nesrovnám, tak se tam furt do toho vracím a jsem oběť vlastně. Jo. Říkám se, proč se to stalo právě mně a tak dále. Pokud se s tou situací srovnám a říkám, že jsou situace, které nejsou jako jednoduché. Ale pokud se s tou situací srovnám, no tak to je niče, že jo? Co tě nezabije, to tě posílí, protože se z té situace jako vynoříte jako bojovník, silnější. Jo? Když vlastně to přijmete a poučíte se z toho. Jo? Tam jde o to v podstatě jakoby se naučit. Helejte, jedna věc ještě, která pomáhá upřímně, je to, když začnete přiznávat své chyby veřejně, jo, tak za prvý vám to odlehčí, že vám bude jedno, co si řeknou ty ostatní lidi, protože to přinášíte sami. Jo. Samozřejmě ne v každém prostředí to jde, ale o to je pak jako lepší si vybírat takový zaměstnání, kde to je možný. A potom, když budete mít nějaký lidi kolem sebe a vy přiznáte vlastní chybu veřejně, tak ty lidi mají tendenci dělat to stejný. A vy budujete okolo sebe prostředí, který jde velmi rychle dopředu ty lidi a který se rychle učí. Jo, jako. Takže tak, dobrý večer, tady píše Martina Mucková. Dobrý večer, jak eliminovat perfekcionismus u 12-leté dcerky, která bere neúspěchy jako velké selhání. Navíc my jako rodiče na tom, aby měla vše perfektní, nelpíme. No, tam můžou být jako geny a tak, to nemusí být, to mohlo přeskočit třeba v obě jednu nebo obě generace. Takhle, co je důležitý těm dětem, ale i dospělým vysvětlit, protože dcerka je upjatá na ty výsledky. Musím vyhrát. Jo. Ten člověk musí pochopit, že nejlepší způsob, jak vyhrávat konzistentně co nejvíckrát, je budovat to, že se prostě pořád zlepšuju. To je to excelentní myšlení. Každý den lepší verzí sama sebe. Ale to je to růstové myšlení. Říct prostě, aby se soustředila na ten výkon, na tu hru, na ten proces. Jo. A když bude co nejlepší ten proces, tak potom budou i co nejlepší ty výsledky. Pokud se bude koncentrovat jenom na ty výsledky, tak pokud se jí bude dařit dobrý, pokud se jí nebude dařit, tak bude nešťastná. Prostě takhle to je. Takhle je to. V tenisu to vám řekne, když prostě Djokovic nebo já, kdokoliv, jako Alcaraz, tak vám řeknou, já důvěřuju tomu procesu, soustředím se na to, abych se pořád zlepšoval na tu cestu. Jo. To je jakoby velký rozdíl. To už říkali stoici, že nemá smysl se zabývat tím, co nemůžete ovlivnit. Jediné, co můžete ovlivnit, v jakýkoliv činnosti, jste vy sami. Jo? Jaký budete vy, jak budete hrát, jak se budete učit, jak budete dělat ty věci a tak dále. Jo? Takže takhle bych jí to jakoby vysvětlil, protože říct, ty výsledky jsou důležitý, ale pokud chceš být opravdu dobrá a dlouhodobě,
tak je to o tom pracovat prostě na sobě a mít to čím dál tím víc jakoby ráda a aby si v každý den řekla, to pomáhá i těm dětem, jo, ke mně, my máme 9000 dětí s Katkou vyškoleny, to, je to jinak všechno na tom, teď je, teďka děláme i nějaký kemp, můžete, ještě jsou tam myslím nějaký volný místa, je to když tak u mě na webu, janmuhlfej.com, tam je anglická část a česká, jak se na to můžete podívat, ale to je vedlejší, jo. A vlastně to 3P si udělat, každý den si připomenout to, co se jí podařilo, může si to i psát, jo, mě třeba, když já koučuju nějaký malý sportovec, jak si ho píčou, co se podařilo, připomenout si, co se podařilo, poučit se z toho, co se nepodařilo a představit si, jak to budu dělat dál. A tohle to jí bude jako pěkně prostě tlačit k tomu růstovému myšlení. Jo. Přerámování je báječný nápad, tak to je dobře. Dobrý večer. Jak se lépe bojuje se stresem a nervozitou? Jak nejlépe v hlavě nastavit, že přece o nic nejde? No, Nikolo, tak krátkodobé jako a dlouhodobé. Jo. Prostě to, co můžete udělat krátkodobě, pokud ten stres vás přepadne, tak hluboký nádech a výdech několikrát, nebo aspoň jednou, jo, aby člověk se rozhejbal tu bránici. Protože zaseklá bránice je stres a to je znamení pro tu amygdalu lvy a tygři jsou prostě pořád tady, takže je tady i stres. Jo. A potom vlastně je to o našem těle, pokud člověk stojí rovně, já to tady schodím, ten handle, abych to mohl ukázat. Pokud stojíte rovně, protože první jazyk nebyla mluvená řeč, ale byla to řeč těla, takže pokud já stojím rovně a jako zaujmu co největší prostě plochu, tak po 30 vteřinách jde testosteron nahoru o 20%, kortizol o 25% dolů a o 1/3 jde nahoru vaše schopnost riskovat. Jo. Protože to vlastně tomu to tělo dává tomu mozku, jo, já jsem prostě lev, jako jsem připravený na to a dávám mu, a vy jste se cítíte, to si zkuste, jo. Když si dáte takhle hlavu dolů a ruce, ty ramena dolů a budete říkat, jsem šampion, tak se vám to bude zdát divný, když budete dělat tohle. Jsem sračka, tak se tomu budete smát prostě, jo. Takže takhle to je. Takže já vám ukážu, co dělá americká námořní pěchota, když jdou do boje. To dám, jo. Můžete si tam říkat jinou mantru, ale vlastně to zaměstná ten mozek, máte tam to tělo a je tam ten dech. To je jenom ve zkratce, jinak je spousta videí, tady asi 180 videí, když půjdete na YouTube, a tam je asi 20% anglické, 80% je vlastně český, tak to tam je prostě, jo. Tak, přátelé, díky moc. Já tady ještě Filip, pozdravím Filipa Jíchu. Ahoj, poslední tvoje hlášky rezonují celou naši rodinou. Z čeho se posrana, co se... Ano, to jsem dal na ten, to ještě řeknu nakonec, že priority v našich životech jsou důležitý a proto vlastně, jak říkal Švejk totiž rozlišoval to, z čeho se má posrat a na co se může vysrat. Jo. To jste o těch prioritách, že jsou důležité věci a jsou věci, které jsou méně důležité. A ještě tadyhle Jerry, teda. Ahoj Jan, já mám problém s tím, že nedokážu využít ty znalosti v praxi v životě a taky mám problém s tím, že se nedokážu nic užívat, prostě se furt cítím, furt jakoby ve střehu a nejde to zastavit. Jo. Chce to si uvědomovat jakoby po kouskách ten progres a je dobrý si to prostě i psát, jo? Protože často nám se jakoby zdá, hele, ono to nefunguje, takže chcete, že to chcete hnedka urvat, jo? Ale když si člověk začne uvědomovat ten progres, jo, tak se začne generovat ten dopamin, vy se cítíte dobře, jo, jako on vás odmění v uvozovkách, ale současně v tom budete pokračovat. Přátelé, přetáhli jsme to trochu, takže přeju vám hezkou neděli, hezký nedělní večer, příští týden to uděláme na Instagramu a pak zase tady, na těchto těch třech kanálech. Kdybyste měli čas v úterý, tak děláme v angličtině s mojí kamarádkou Lisou, která je Američanka žijící ve Švýcarsku, tak děláme liveko v angličtině. Je to když tak zase na tom, na LinkedInu a bude to vlastně na těch třech kanálech, jako je ta čeština. Tak se mějte hezky, naschle, ahoj, dobrou noc.